Takže dobrý den, já vás tady vítám u dnešní prezentace, jak jsem vám slíbil, u Zona Network s blogem. Jak by měl vypadat? Naučíme se zde opravdu jenom ty největší základy, jak s ním pracovat, jak vypadá jeho prostředí, jak vkládat věci, jak vkládat hypertextové odkazy, písničky, jak vkládat počítadlo. Jenom tady ty základy si ukážeme dneska. Pokud by nám Zona něco přidala, tak budou další pokračování, další aktualizace, co s tím dělat, co se vylepšilo a postupně. Takže já vás vítám, jmenuji se Václav Pospíšil a jdeme na to. Jak vidíte, zde je můj blog. Nejdřív si projdeme, co na tom blogu je, jeho rozvržení, aby jsme věděli, jak s tím dál pracovat, aby jsme se k tomu už nemuseli dál vracet. Takže blog vypadá následovně. Jakmile se dostanete přes tento odkaz na svůj blog, první, co vidíte, je naše fotka. Dobře, nesmějte se mi, já vás vidím. Naše fotka, naše uvítací fotka druhá, ta větší, ohromný název. Já tady tomu říkám horní index, kategorie. Tady máme dolní index, o který moc lidí neví, ale je tady taky. Máme tady nějaký prostory na reklamy, tři, jednu, druhou, třetí, který dle Zona Network by nám měli potom sloužit i k vydělávání peněz, zatím to ještě nikdo neví. A zde naše vlastní publikace. Problémem tohoto blogu je ovšem to, že, což se mi na něm nelíbí, že není jako takový blog, který se vyskytuje normálně na internetu, nemá takové možnosti. Čili například zde vidíte na mé úvodní stránce, že to vypadá takto. Zde jsou různé články a nedá se zde udělat jako třeba na Seznamu, kde, když se otevře Seznam.cz, máme tady e-mail, tady máme novinky.cz, sport.cz, prostě takový to uvítací, co vás praští do očí hnedka, jak to má vypadat, a takový to uvítací, co vy víte úplně, který znáte absolutně všichni, a který prostě nikterak tady není, nevypadá to takhle, což je na jednu stranu mrzí, a ukážeme si, co tím myslím. Tím, co myslím, je to, třeba info. Já jsem si zde udělal kategorii info, na který když klikneme, tak se dozvíme absolutně všechno o mně. Dáme, čím se tady ten blog má zabývat, jak má ten blog vypadat, jaká vize má být tohoto blogu, aby si to lidi přečetli, aby je něco nalákalo do toho blogu, jak to má vypadat. Bohužel, když se na to klikneme zpátky domů, tak ten blog vypadá tak, že prostě není to tam, že prostě jsou tady články a ta hlavní info tam není na tomhle blogu. Vypadá to prostě tak, že tady jsou napsané jenom publikace a to trošku mě to mrzí, takže není jiný způsob, než prostě to info nějak dostat. Nevím, na článku první si to přečtěte, nebo čtěte mě první, a prostě tady toto mě na jednu stranu mrzí. Ale jdeme pryč od toho, jdeme se zařizovat, co nám přináší Zona Network. Tak Zona Network jako taková, když se přihlásíme, Zona Network jako taková nám přináší alespoň v dnešní době blog, který dle všeho není povinný, dle všeho není jediný na vydělávání, ale ukážeme si, jak v něm pracovat. Pokud si klikneme na blog jako takový, tady na tu první stránku, já neumím vůbec španělsky, takže se na mě nezlobte, že to budu číst něco špatně, a to je tak, že Zona Network zde má nám udělá vlastně náš vlastní blog podle toho, jaký máme přezdívku. Takže tady v tom máte odkaz na svůj blog, který najdete v takovýhle fázi. Ještě ne tak rozpracovaný, ale prostě v takovýhle fázi. Zde máme, můžeme si napsat vlastně, jaký máme název toho blogu nebo různě nadpis, který nás přivítá. V mém případě je to tady to, jakoby někdo si tady může dát, jak vydělávat blog, jak vydělávat peníze na internetu zdarma, teďka to je docela moderní, spoustu lidí to tam dává, nebo svoji reklamu na Libertu Giu a postupně, anebo prostě si můžete dát název blogu. Já jsem velice rád, říkám třeba o jarních kytičkách, tady si dáme třeba kytičky všeho druhu. Tady pro naše některé hospodyňky si tam určitě dají kytičky všeho druhu. Tak, to je prostě název, který nás tady okamžitě uvidí. Samozřejmě někdo si s tím může hrát. Viděl jsem i blog, který tam psal o různých těch
no, jakoby v úzovkách strašidlech, tady ty Bloody Mary a různě takovýhle ty povídačky, že to měl takovýhle docela temný pozadí, měl tam napsaný název svého blogu a tady z toho udělal třeba na plus 13, jako je to, že je od 13 let a to je čistě na vás, jak si to uděláte. Takže zde upravíte název toho blogu a zde si uděláte nejspíš asi, jak vás ten blog odkazuje, protože já jsem tady jako Václav Pospíšil a poprvé si myslím, že ten blog má odkazovat tady to, pod jakým jménem to asi bude, tady se to většinou objeví. Netuším, co tím má společného, myslím, že to je odkaz tady na Zonu Network. Tak, další významný tlačítka zde, který jste určitě všichni pochopili, pardon, je, zda chceme ten web veřejný anebo neveřejný. Já bych rozhodně doporučoval pracovat s tím, že ten web uděláme veřejný, protože veškeré změny, které uděláme, které si tam budeme psát, si poté můžeme otevřít tady na našem webu. Jakmile dáme publikovat, dáme aktualizovat, najdeme si článek, kam jsme co napsali a vidíme, že jo, tady to by mohlo být lepší, tady to by zase mělo být horší, tady to si potřebuje upravit sem, tady to si potřebuje upravit tam a rovnou vlastně mezi tím, co to tady děláme, co píšeme články, dáme jenom tohle, dáme zveřejnit, tady si to aktualizujeme a vidíme v reálném čase, jak ten náš blog vypadá. Takže určitě doporučuji, i když je zrovna v rekonstrukci, když na něm pracujeme, tam mít, že ten blog je veřejný. Dát prostě ten blok veřejný a bude to určitě lepší jak pro nás, tak i pro naše návštěvníky, kteří si budou číst už třeba hotové články. Tak, imagine de perfil. Zde máte klasickou svoji profilovku, nemusím se tím nikterak zaobírat, protože určitě každý umí nahrát fotku, klikne se na tohle tlačítko, vybere se fotka, jakou chcete a nahrajete si ji. Zona Network vám ji automaticky uřízne, ukážou se takový přerušovaný čárky, vy si vyberete, co tam chcete mít za plochu, dáte OK, máte tam nastavenou svoji vlastní profilovku, která se bude zobrazovat zde. Tak a teďka k tomu pomalu nejtěžšímu, jednomu z těch hodně těžkých věcí, který má hodně lidí špatně, a to je ten jakoby portrét, který je ten ohromný obrázek, který vítá vás prakticky na vašem blogu. A ten obrázek je docela záludný pro mnoho z nás, kteří nejsou na internetu nikterak moc zběhlí v tom, že image, teda velikost toho obrázku, musí být 1500 krát 375 pixelů. A zde nastává ohromný problém. A to je jeden, který vám hnedka ukážu. Jakmile si dáte menší obrázek, než je tady to rozlišení, tak vám to nahlásí. Je nám líto, ale váš obrázek neodpovídá tomu, co tam máme nahrát. Takže my musíme naopak nahrát větší anebo úplně stejný obrázek. A v tady tom nastává zde jeden z hlavních problémů, kde se spousty lidí zasekla, že ty obrázky mají naopak scvrklé, roztáhlé, ošklivé, neúplné a prostě takovýhle. A já vám ukážu, jak s tím teďka dělat jednoduše. Tak, první způsob a ten nejjednodušší, který vám můžu napsat, je otevřít si google.com, napsat si do toho Google 1500 krát, takže čili xko 375 pictures, takže pictures, odenterovat to, dát obrázky a aniž bychom my museli něco upravovat, tak jsme si museli hrát na grafický mágii. A pro někteří, který na počítači za stolik neumí, je tady to podle mě nejlepší řešení a to takový, že když se koukneme, tak třeba tady ten obrázek tomu neodpovídá, ale taky by tam šel dát. Tady ten je moc malý, ten tomu neodpovídá, ale když se koukne třeba na tohle, 1500x375 pixelů. Tady ten obrázek nám odpovídá, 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 odpovídá. Vždycky si tady koukněte na tohle číslo a zde na Google je opravdu strašně moc obrázků, krásných panoramat, které si tam můžeme dát, ano. Krásný, opravdu krásný panorama, nemusí si s tím nikdo hrát, nemusí ten obrázek být nikterak rozbitej. Opravdu nádherný panorama, který si tam můžeme dát. Jediný, jak to udělat, je kliknout na ten obrázek pravým, uložit obrázek jako a uložit, ano. Potom si to nahrajeme a bez problému to tam máme. Obrázek je krásný podobě, není rozpláclej, není scvrklej, nádherný je. Doporučuji,
pro vás, který neumí s počítačem za stolik na tom Google si stáhnout obrázky, aby nás uvítali. Určitě ty panorama jsou pěkný a dát si je tam. Pro ty, kteří si ovšem chtějí upravit vlastní obrázky, které tam dávají třeba i na reklamu na Zona Network, na Jiu nebo na nějaký svoje další internetové podnikání, tak to bude trošku těžší a jdeme na to. Mnohí z vás nemají placený Adobe Photoshop a podobné programy, které existují na úpravu těchto fotek. Takže já doporučuju si obyčejně to udělat přes malování, a to jednoduše. Otevřeme si malování a zde máte můj původní obrázek, jak vypadal. Je ohromný a ten obrázek, který mi dovolí Zona Network, je skoro poloviční, ano. Přibližně takovýhle je pouze obrázek, který mi dovolí Zona Network. A my můžeme udělat jednu věc. Když si zkusíme změnit velikost, dáme na pixel, jelikož to po nás Zona požaduje, a napíšeme tam 1500x375, tady to musí být odškrtnutý, protože my nechceme zachovat poměr stran. Dáme OK, tak se nám s obrázkem stane tohle. Jak vidíte, obrázek je, kdyby na ně něco ze zhora spadlo, a prostě je zcvrknutý, není za stolik pěkný, je nehezký, prostě tady ten panáček, jak vidíte, je neskutečně zcvrknutý. Není pěkný a celkově tak není prostě správně, jak bychom to chtěli. Když si tam dáme třeba Lucku Borhiovou, tak bude vypadat jak trpaslík, když to tak řeknu, ano, z televizních zpráv. Takže my se to vrátíme a jak to udělat je tak, že zkusíme ten obrázek zmenšit na co nejmenší plochu. A to tak, že si dáme tady tlačítko vybrat a zkusíme si říct, jo dobře, potřebovali jsme hlavu a tady to, tady tu část jeho. Takže my si to chytneme, že bychom to chtěli třeba odsud, takhle si to přetáhneme. Tak, chytneme. Chtěli bychom tady to, dáme Ctrl-C, otevřeme si nový dokument, neukládat. A jak vidíte, je to zmenšený. A teď, když dám změnit velikost na 1500x375, OK, tak ten panáček už není zas tak hloupý a nevypadá tak hloupě, jako vypadal předtím, když byl absolutně zcvrklý. Vidíte, máme určitou část toho obrázku, která vypadá už lépe. Toto funguje přesně na to, když budeme chtít udělat ty obrázky jako takový. Když si vezmeme třeba tady ty hory, ukážu vám to na tomhle. Pokud byste chtěli stvrknout tady ty hory, tak to ani za stolik vadit nebo, jako stvrknutý hory by byly asi ošklivý, protože zkrátka, jak jsem ukazoval, by ten obrázek byl zdeformován. Ale pokud my bychom ořízli, že chceme ten obrázek takovejhle, tady bychom si ho takhle ořízli a dali ho takovejhle, takže bychom přišli tady o tu část dole, což v takovýhle panoramatu by to ani nikterak nevadilo, ano. Takže určitě bych doporučoval si tady ten obrázek vzít, oříznout a bylo by to hotovo. Nebo po případě, jak jsem to ukazoval já, si to změnit velikost původního obrázku, ono to bude zcvrklý, ale věřte, že to nebude vypadat nikterak zrovna moc hezky na této ploše, takže záleží na každém, jak si to udělá, ale podle mě je tady to lepší, než když si to vezmeme, ještě vám to ukážu jednou. Tak neukážu, ale než aby jsme to měli zcvrkli, jak jsem ukazoval. Ale opravdu doporučuji všem, kdo se neorientují v těch počítačích. Samozřejmě říkám, že tady to video je natočený pro neskušené na počítači, který neumějí pořádně pracovat s určitými programy. Takže doporučuji si tady to napsat do Google a tady pokračovat. Najít si jakýkoliv obrázek chcete a prostě na tu uvítačku si to tam dát. Tak jdeme dále. Tak, co pak tady máme? Tak, tady to si nahrajeme, hotovo. Kategorie. Zde nastává další problém a to je jeden a ten, že kategorii si vytvoříme následovně. Napíšeme si zde třeba kytičky, protože náš blog se bude zabývat kytičkama, napíšeme si třeba kytičky jarní. Ano, já nevím, nebo prostě kytičky jarní tam dáme. Tak. Když dáme OK, připíše se nám ta kategorie sem a budou tam kytičky, jak víte, kytičky jarní. Když se koukneme na náš web, hnedka si to aktualizujeme, tak se nám zde objeví kytičky jarní. A hlavním problémem Zona Networku je ten, že ty kytičky
A celkově kategorie nejdou nikterak přeházet. Takže třeba někdo by tady chtěl mít třeba, nevím, kytičky jarní, kytičky letní, kytičky podzimní, kytičky zimní. Ale tady to nejde nikterak udělat už jen kvůli tomu, že Zona Network automaticky řadí podle abecedy. Což někdy může být špatný, protože přece nechceme, aby tam byly třeba přeházený najednou ta kytičku letní, potom jarní, potom tady tu, aby to bylo na přeskáčku. Což je prostě špatně, já jsem to tam nikdy nenašel, jestli by se to dalo někde srovnat nebo seřadit, takže jediná možnost je podle mě očíslovat. Někomu to třeba vadit nebude, že třeba to bude mít na přeskáčku, ale kdo to chce mít opravdu srovnaný pod sebou, tak ty kategorie musí očíslovat. Je to trošku blbé, je to hloupé, ale nikterak jinak to bohužel nejde. Takže číslovat, nebo nevím, jestli někdo přijde na nějaký lehčí způsob, jak to udělat, třeba že to fakt bude přes tečky, nebo nevím, nějaký úhlednější, tak určitě se mi ozvěte, ale nevypadá to zatím, že by to nikterak šlo. Jak vidíte, zkoušel jsem opravdu, zase to tady nedá nějak přihazovat a nejde to. Když kliknete tady na tu popelnici, klasicky se vám to smaže. Tak, tady budeme psát nový publikace. K tomu se vrátíme k novým publikacím, protože to budeme rozebírat trošku zvlášť, takže novým publikacím se vyhneme. Tak, klikneme tady na publikace. Zde se nám zobrazí články, které jsme již napsali, ano. V těch článkách, které jsme napsali, můžeme je buď to smazat, anebo je editovat. Když klikneme na editaci, tak se dostaneme zpátky jakoby do těch nových publikací, kde jsme to napsali, kde můžeme všechno upravovat, ano. Nebudeme to ukazovat dál, protože hnedka to se všechno řekneme a znovu u těch publikací. Takže k těm novým publikacím to samozřejmě ukážeme. Takže co se týče těch publikací, vůbec bych si toho nějak teďka nevšímal, protože publikace zkrátka se nám to ukáže, zobrazí, můžeme si to upravovat, vylepšovat. Jak jsem říkal, když zadáte publikaci, zveřejníte, tak se na to koukneme a ježiš, tady to je vážně ošklivý, to se mi nepovedlo, tak nezbyde nic jiného, než si to tady najít, kde to je, upravit a třeba opravit si ička nebo chyby, nebo prostě, co se nám tam nepovedlo, odentrovat to, zvětšit to, tak tady si to upravujeme tady v publikacích. Tak, nové stránky. Já tomu říkám horní a dolní indexy, což je přesně tady to. Tady to jsou stránky, ano, které si tam zadáme. A tady ty dole samozřejmě taky. Tady znovu zopakuju, že tady tomu říkám horní index, tady tomu dolní index. Až se k tomu budeme vracet a budeme tam s tím pracovat, tak ať víte, o co se jedná. Tak, když se na to koukneme, tak název stránky, jaký chceme. Dáme tam stránku o mně. Teda, dáme tam stránku třeba, o mně už to máme, tak tam dáme třeba stránku, nevím, třeba Zona Network, ano? Tak, Zona Network, stránka. Zde už máme zase editaci, ke který potom se budeme vracet dále v těch publikacích, protože to je naprosto stejný. Takže, ale aby jsme si to řekli, takže Zona Network bude název naší stránky, takže až to dáme, se tady objeví Zona Network, ano. A my můžeme si zde psát, co chceme, jo, Zona je nejlepší na světě, vyplácí nás, aniž bychom do toho museli dát korunu, záleží to takhle, blablabla, napíšeme, co budeme chtít. Takže přesuneme se dál a máme zde tady to, což jsou jakoby tagy. Pod jakýma klíčovýma slovama se určitý článek hledá. Netuším, jak to tady bude fungovat. Opravdu netuším. Ale třeba na YouTube to funguje tak, že když si dáme youtube.com a zadáme zde třeba Zona Network, klikneme na to a objeví se nám zde u Zony Network různý články. A takže to funguje tak, že zadáme klíčový slovo. To samý na Google. Dáme Google, zadáme třeba, já nevím, Česká republika, republika, a najde nám to prostě všechno, co má v těch tagách Česká republika, ano. Takže asi by se dalo s tím počítat, že jakmile Zona Network nějak přejde na internet, nebo náš blok je na internetu, a my píšeme články v jarních kytičkách, takže když dáme sem třeba sedmi kráska, a zde dáme přidat ten tag a můžeme psát samozřejmě dál, takže třeba jarníčka, vůbec nevím, co to je, ale tak se nám sem ty tagy přidávají, tak se dá možná počítat s tím, že jakmile na Google by někdo zadal slovo sedmikráska,
tak by ho to mohlo odkazovat na náš blog. Že zkrátka chce hledat něco o sedmi kráskách, napíše sedmi kráska a hele, tady nějaká paní Dagmar Nováková psala o sedmi kráskách na nějakým blogu od Zony Network, tak se na to koukám a najde náš blog na Google tím, že vlastně váš článek ho bude zajímat. Takže tady určitě si pište taky, o čem se tam jedná. Takže třeba opravdu, když někdo bude psát o sedmi kráskách, napište sem tak kytičky, sedmi kráska, jarní kytičky, já nevím, co vůbec sedmi kráska, co je zač a postupně takhle. A určitě s tady tím to bude takhle pracovat. Tak tady máme, kde to chceme, aby to bylo vidět. Takže tady máme klasicky, jak jsem říkal, horní index a dolní index. Pokud klikneme na oba dva, tak se ukáže jak na horním indexu, tak na dolním indexu. Takže záleží pouze na vás, kde to budete chtít. Pokud to bude něco hlavního, tak určitě si to dejte, jak jsem říkal, na ten horní index, protože zkrátka horní index je hnedka, když si to otevřu, hnedka tady na očích. Mezitím se na ten dolní index si říkám, kde jsou ty sedmi krásky, tady ta psaní paní psala, že to bude o sedmi kráskách a nejenom sedmi krásky tady nejsou, proto si jdu, jo, oni jsou tady. Takže určitě ty sedmi krásky nebo postupně podle toho, jak ten článek je důležitý, dávejte na horní index, můžete si to dát i na ten dolní, ale ten dolní můžete využívat, já nevím, k různým reklamám, sponzorům postupně takhle, který chcete, aby tam byli zobrazeny, aby nikdo nemohl říct, jo, ale já ti sponzoruju, ale přesně tam vůbec nenapsal. Takže to použijte k tady tomu. Opět dáme to, dáme publikovat, máme to tam na internetu načtený. Tak, stránky. Zde máme, jak jsem říkal, ty napsaný, který jsou zde. Napsal jsem o mě a kontakty na mě. Zde to máme udělaný, funguje to úplně stejně jako u publikací, můžeme to různě editovat nebo naopak smazat. Tak, banery, těm se asi moc věnovat nebudeme, zkrátka kdo má svůj banner nebo dělá reklamu na Google, tak si to tam může šoupnout na ty reklamní místa a může to určitě vydělávat. Netuším, jak to funguje, to vydělávání. Ještě navíc, když Zona Network nám to takhle dělá, zda nějaký to vydělávání za ty banery jdou přímo k nám, nebo se to bude přečítat na Zonu, to ještě zatím nikdo neví, takže bych si toho převážně nevšímal. Tak a jdeme na nový publikace. A přímo na editor různýho psaní. Tak. Tady máme klasický název publikace a podnnázev publikace. Je to přesně tohle, že máme tady. Máme název publikace, takže se napsal Call of Duty Ghost a podnnázev, že se jedná o vlastně průvodce hrou a že to je v českém jazyce. Takže si to tady někdo může napsat, je třeba dáme ty sedmi krásky a dáme třeba jarní květiny. Takže hlavní název bude sedmi krásky a podnázev budou hlavní květiny. To určitě na to každý přijde, nemusím to dál vysvětlovat. A máme tady samotný editor. V tom editoru to funguje následujícíma způsobama. Tady těch věcí se nikterak zatím nemusíme všimnout. Máme zde jakoby dokument, editovat, vložit, jak to, jakoby náhled, formát, tabulku a nástroje. Těch si zatím nemusíme všímat, řekneme si, co je tady. Insert file. Tady to tlačítko slouží na insertování, pokud chcete vložit veškerý, absolutně veškerý věci, co se týče videí, obrázků, písniček. Máte zde všechno v jednom. Jinak samozřejmě to je ještě rozdělený. Tady to tlačítka bych si teda nikterak moc nevšímal. A jdeme dál. Šipka zpět a dopředu. Když něco napíšeme, klikneme zpět, už to tam nebude. Vrátíme to. Úplně stejné jak ve Wordu. Tak, formát. Máme zde nějaký, co se týče jakoby zarovnání, jakoby velikostí písma a takhle, že si můžeme dát, jestli to bude velký, menší, menší, takový to rychlý vracení. To moc nebudeme používat. Máme tady, jak to chceme, aby to písmo vypadalo, zda chceme, aby bylo tučené, kurzíva, podtržené, přeškrtnuté, horní index, dolní index. A nebo aby to byl zdrojový kód, takže my určitě budeme používat spíše přímo tady to máme napsaný, takže myslím, že tady to je zbytečný sem nikterak chodit, tady jako stejně zarovnání doleva, na střed, doprava nebo do bloku, to je všechno tady, takže tady těch formátů bych se nikterak nevšímal, je to prakticky nepoužitelný, protože pro nás jako ne nějaký světoznámý blogaře, který si s tím opravdu dokáže vyhrát, si myslím, že to je nepodstatné. Tak, velikost písma.
Nedá se to tady nastavit ručně jak ve Wordu, takže máme tady maximálně po 36. Klasicky nastavíme, klikneme, zvětšíme, zmenšíme. Je to čistě na nás. Tady, jak jsem říkal, tučný, kurzíva, pokud by někdo opravdu chtěl ty podtržený, tak tady má podtržený písmo a přeškrtnutý, což vypadá přes nějak takhle. Takže určitě si skočte do těch formátů, jinak tučný, kurzíva, nic nepotřebujeme, zároveň na ní doleva, na střed, doprava, do bloku. Takže taková klasika, tady máme klasický prostě číslování odrážky, ano, jste to viděli. Takže klasický číslo, tady máme číslování odrážky, můžeme používat, jestli chceme plný tečky, nebo jenom kolečka prázdný, anebo jakoby zaplněný kolečka. V tom číslování si můžeme dát, zda chceme písmenkovitý, nebo máme tady řeckou abecedu, máme tady dokonce i římskou abecedu, zkrátka to číslování, jaký chceme. Přesně jak ve Wordu, některak se s tím zaobývat. Tak, tady to máme něco jakoby v uvozovkách odstavce. Když si uděláme další, klikneme na to. Takže si ten text můžeme posouvat. Na to nějak teďka nejde. Jo, protože tam máme nejspíš to číslování. Tak si je to takhle. Tím máme. No zkrátka, vrátíme se k tomu, jo. Vlastně my jsme to dávali zpátky, já jsem taky hlupák. Tady to si máme takhle jakoby tabulátor v úzovkách, si to tam můžeme odskakovat. Tak a teďka moje oblíbené tlačítko, jak se klikají, se neděl, zase se teď vracíme. Je to prakticky taky nikterak moc použitelný, moc bych se tím nezabýval, my si to umíme odtabovat tabulátorem nebo podobně, že ano. Takže jdeme dál. Máme tady insert file, jak jsem říkal, je to úplně přesný jak tady to. Nevšímal bych si toho zatím. Insert link. Tady to bude zajímavý, k tady tomu se vrátíme s tím, že tady máme insert image. Nejdřív si vložíme obrázek. Tak, vložíme, když na to klikneme, vloží se nám tady ta tabulka. My tady máme zdroj, takže odkud chceme, aby se nám to vložilo. Tak klikneme na vybrat a zde máme už některý, který jsem si tam použil. Ale pokud chceme nahrát něco nového, takže dáme upload. Dáme add files. Takže si klikneme na tohle tlačítko a máme tady všechny možný jakoby z našeho počítače data. Takže já na to kliknu, vybral jsem něco, ono se nám to bude načítat. Jakmile se nám to načte, tak klikneme na, pardon, já vám to asi ukážu přesně takhle rovnou, ať to nemáme nějaký problémy. Dáme YouTube, dáme OK, upload. Tak, načte se nám to, jakmile se nám to načte, dáme close. A objeví se nám ta ikonka tady, ano. Tak, tady máme vybranou ikonku, jakoukoliv, takže jsem na ní kliknul. Image description. Z toho si všímat nemusíme. Tady máme, jak to chceme velký. Takže můžeme si nastavovat přímo, jaký chceme rozměry. Takže máme začátek, že to je 800x800, takže to je opravdu velký, takže si můžeme dát jenom 100. Na 100, protože chceme čtverec. Tak, klikneme na OK. Objeví se nám zde tady ten obrázek. Když si nebudeme nastavovat ty rozměry, jak tady byly, ano, tak to bude vypadat asi nějako takhle. Přijde obrázek a bude takhle velký. Takže není nic lehčího, než na něj kliknout a chytnout si to myší a znovu si ho stáhnout podle toho, jakou velikost chceme. Pokud si ho takhle zmenšíme, jsme spokojení, tak jdeme dál. Máme vložený obrázek. Každý si to může udělat, jak chce. Ovšem u těch obrázků nefunguje to jak ve Wordu, obtýkání textu, že si to chytneme a můžeme si ho přetahovat kam chceme, ano. Bohužel to tak nefunguje. Funguje to tak, že můžeme si ho enterovat, nebo si můžeme tady těma tabulátorama posunovat, ale nefunguje to tak, že si můžeme ho dát kam chceme. Takže musíme počítat s tím, že když píšeme článek, tak to bude vypadat nějak takhle. V obtýkání textu jsem tady zatím nenašel v tomhle editoru. Pokud to někdo našel, určitě mě profackujte, že jsem hlupák. Ale zatím obtýkání textu jsem nikterak nenašel. Takže vložení obrázku vypadá asi takto, jak jsem ukázal. Tak, dál, když chceme něco napsat, odkazat třeba na náš YouTube kanál. Takže napíšeme youtube.com/ třeba Jedeka Strejček je můj kanál, ano. Tak, zde máme napsaný text toho, kam chceme odkazovat. My si to ale můžeme udělat ještě jinak, že než tam dát nezhledně, že máme značku YouTube, a napíšeme sem ještě YouTube vlastně na ten kanál, tak si to skopírujeme
a dáme to pryč a uděláme si tohle. Dáme insert nebo edit link, klikneme na něj a máme zde URL. Zadat URL jakoby hlavní adresu toho odkazu. Takže my si sem zadáme URL youtube.com/jdkstrejček. Tak, text na display. Nebudeme si to tam chtít psát, protože to jsme mohli napsat i předtím. A dáme tam třeba klikni zde. Tak, tady to asi nemusíme všimnat. Tady to je, jestli chceme, aby se nám to otevřelo rovnou v tomhle. A nebo jestli jim to má skočit do nového okna. Jakoby, že by se otevřelo jim nový okno, takhle, ano. Takže my určitě chceme, aby nám to nikoho neobtížilo, aby nechodili z našeho bloku, ať se jim to otevřelo v novým okně. A dáme OK. Tak, objeví se nám zde hypertextový odkaz. Na, někdo bude chtít na nás kontakt, má tady značku YouTube a řekne, aha, takže jeho YouTube je tak, že klikne zde na tuhle značku. Když na to klikne, dostane se na náš YouTube, na naši YouTube stránku, na kterou jsme odkazovali. Můžete to používat samozřejmě, když máte LibertaGiu, tak na sebe tady ty odkazy je třeba LibertaGiu, a pokud se chcete přidat, klikněte zde, ona to klikne, ukáže se vám, že vás bude mít jako sponzora, můžete to používat takto. Opravdu jednoduché, klasicky, jak jsem říkal, udělá se to takhle, zde zadáte URL, kam chcete odkazovat, takže tady bude třeba libertagia.com/ třeba Nováková Marie, OK. Text na display si zde dáte třeba, pokud chcete mě jako sponzora na Libertu, klikněte zde a podobně. A nebo to jde udělat hezčí, jelikož jsme už zkušený blogaři přece, tak to jde udělat hezčí tak, že označíme si obrázek, takže dvakrát na něj klikneme, dáme edit link a zde zadáme ten naši URL, nebudeme si nic všímat, ať se jim to otevře na něj okně a je to. Tak, nemáme zde žádný text. Pouze zde budeme mít třeba značky YouTube, LibertaGiu, Facebook, Seznam, co budete chtít. A bude to vypadat tak, že když na to někdo klikne na ten obrázek, tak ho to přesměruje automaticky na YouTube. Hodně se to používá, jak jistě víte, v různých prezentacích PowerPointu nebo takhle, že klasicky můžete i dělat to s tím pracovat jinak. Takže třeba si založíme nový vlákno, a budete psát sedmi krásky, jsou nejlepší na světě a patří mezi jarní kytičky. A ty jarní kytičky si můžete označit a dát zase editovat a jarní kytičky napsat sem odkaz stránky, která už navazuje na vaši jinačí stránku, kterou budete mít třeba zde v blogu, která se bude jmenovat jarní kytičky, tak tady na to, kde bude to všechny vypsaný, tak si to rozkliknete Ctrl-C, a hodí si tam Ctrl V, OK, a tady bude napsáno třeba sedmi krásky patří mezi jarní kytičky. A jarní kytičky jsou takhle označený a když na někdo klikne, tak se dostane na vaše jarní kytičky, o kterých jste všech psali. Tady si můžete házet takhle reklamu sami na sebe nebo vracení, aby to vědělo, aby všichni lidi věděli, jak to, kam to směřuje. Funguje to tak na Wikipedii, určitě jste si všimli, že Wikipedie taky odkazuje, že když je nějaký článek o ní napsaný, funguje tady ten hypertextový odkaz takhle modře, vy na to kliknete, ono vás to odkáže na to. Můžete s tím takhle pracovat, je to opravdu chytré, pěkné, nemám s tím problém, opravdu to doporučuji, protože lidi, kolikrát ještě co chtějí schají, tak jsou opravdu líní, že něco zadávat ručně nebo dohledávat, takže opravdu doporučuji používat tady ty odkazy. Vložení obrázku jsme dělali, tiskou to nepotřebujeme, tady máme preview, neboli náhled, jak to bude vypadat. Když na to klikneme, tak naše stránka, že to bude publikovaný, bude vypadat takto. Jak říkám, YouTube, bude zde náš obrazec, který jsme udělali, že o těch sedmi kráskách a odkaz na ně. Takhle to bude vypadat a vložit video. Zde máme vložit video, to vám taky ukážu. Tady máme, jakou chceme barvu textu, takže si to označíme text, který chceme změnit. Barva textu třeba chce tady tu modrou, ano, klasická Word, nebudeme si nic dělat. Barva pozadí, chceme třeba oranžovou, takže máme písmo takovýhle, v tady tom hnědým pozadí, nebo tmavě oranžová, nebo co to je. Klasicky to každý známe, určitě si s tím každý budeme hrát. A naopak se dá změnit i tady to docela. Tady to je hypertextový odkaz, si změníme, aby nebyl tou modrou, jak ho dáme na černou a máme aspoň v černý, ano. Takže vysvětlili jsme si převážně tady to, tady máme jakoby page break, jakoby na další stránku, kdyby se to tisklo, nebo postupně takhle. S tím se taky nebudeme ukazovat, protože na blogu to je prakticky nevyužitelný. Takže to smažeme, ukázali jsme si tady ty hypertextové odkazy, já vám ukážu, jak funguje tohle dál. Takže máme hypertextový odkaz na náš YouTube, ano? Tak, tady znovu dáte ty tagy, třeba YouTube, kliknete na to, udělá se vám další tag a zde máme, do jaký kategorie to chceme dát.
Jelikož to je odkaz na YouTube, takže asi bychom to chtěli dát třeba na domí kategorie, který, kde hraje tady Funny Relax Videos, ano, takže jakoby zábavný to. Na to klikneme, přidáme to do toho, můžete to samozřejmě dát úplně do všech, ale my to budeme chtít nejspíš dát do jedný a dáme zveřejnit. Chvilku nám to bude dělat, jakoby, že se to, jo, že se to bude, za chvilku se tam ukáže, my klikneme na naší stránku, aktualizujeme si ji. Jakmile si aktualizujeme, klikneme na kategorii, kam jsme to dali a hele, co tady není, je tady naše, jsou tady naše 7 krásky, které jsme dělali a vypadají takhle. Přesně to, jak jsme to dělali. Máme tady název, podnnázev a ten náš YouTube. Když klikneme ten YouTube, od, v nový stránce se nám odkáže náš YouTube. To bylo tady trošku špatně, co se na to stalo. Koukneme se na to. Ne. Tak. A my jsme se dostali dále, tak si ukážeme, já tady ty 7 krásky smažu, to tam nemám, tak si ukážeme vkládání počítadla. Na vkládání počítadla fungují různé věci, je jich strašně moc, na internetu si to může najít každý, kdo chce, já používám ovšem tady to. Takže napíšeme článek, nějaký pěkný, a řekneme, já tam chci dát počítadlo, abych viděl, kolik na mém blogu bylo lidí. Jelikož je zde problém, že náš blog, jak jsem říkal, když si odkoukneme na tohle, jakož náš blog je špatný v tom, že nemáme tady moc dát jakýkoliv článek, aby to rovnou ukazoval, tak budeme muset na každou stránku si dát vlastní počítadlo. Že na to klikneme a hele, je tady počítadlo. Takže počítadlo budeme používat tady to. Sakrajka se pustila hudba, na ní se teď taky dostaneme. Tak počítadlo bude vypadat takto. Tady na té stránce, kterou vám pošlu do podpisku, je asi jedna z milionů, možná z miliardy stránek, které nabízejí počítadla, ale já si myslím, že by se vám mohlo líbit, určitě budeme s tím pracovat s tady tím. Kdo si najde lepší, najde si lepší, kdo si nenajde lepší, může používat tady tu. Tady ta stránka bude v popisku videa, určitě ji tam budete mít, dávám ji i na naší facebookovou stránku na zónu, kdo mi napíše, vám ji pošlu, na Skype, na Facebook, na cokoliv, opravdu jsem všude otevřený. Tak. Dostaneme se na tuhle stránku. Tady si vybereme, jaký chceme počítadlo. Jak chceme, aby naše počítadlo vypadalo. Vidíte, že opravdu není nic moc řešit, že tady těch počítadel je opravdu milion, který se nám určitě bude líbit. My nejsme ale troškaři, nepotřebujeme nějaký extravagantní růžový počítadla, protože jsme profesionálové ve vydělávání na internetu samozřejmě. Tak chceme obyčejnou černou. Klikneme tady na to zelené tlačítko, klikneme, ukáže se nám zde tady to. My nevíme samozřejmě, co to znamená, protože to je ve španělštině. Dáme si přeložit. Google nám to bude překládat a znamená to počáteční hodnota čítače. My, jelikož máme to nový počítadlo, tak si tam dáme nulu, protože ať to počítadlo jde od nuly. Dáme OK. Tak další. Jakou URL chceme té stránky, kam to budeme psát? Jelikož to chceme psát na naší blog, aby to počítalo, takže si tam zadáme naše jméno vlastním blogu, kam to chceme, skopírujeme, OK. Tak, chvilku počkáme, co nám to bude dělat a objeví se nám zde tohle. Tady to si každý jaké označí, dá Ctrl-C, nebo Ctrl-C, nebo kopírovat a někam si to uloží do textového dokumentu, protože tady to je, bude naše počítadlo, který budeme pořád dávat, ať si to nemusíme dohledávat, to počítadlo, tam budeme vkládat na každý stránky, aby jsme věděli, kolik lidí to navštívil. Někam si to uložte takhle do textového dokumentu třeba a nezapomeňte to. My si to uděláme tak, že to sem dáme, Ctrl-C, a ukážu vám teďka ten nejprimitivnější způsob, jak to tam vložit. Funguje miliony způsobů, miliony těžkých způsobů. A tady ten je 100% a říkám vám, použijte tady ten. Budete vypadat sice jak největší blbečkové, když to tak řeknu, pro nějakého blogaře, který se tím živí, ale je to to nejlepší, co můžete udělat. Napíšeme si článek, hodíme to do pistolí a uděláme tohle. Ctrl V. Tady máme nějaký text a my tam vložíme takhle úplně naše počítadlo. Vypadá to takhle, říkáte, když to nepočítá. Nebojte se ničeho. Dáme tady publikovat. Ono se nám to tady bude takhle dělat. Klikneme na to znovu. Pardon, já jsem to řekl špatně. Ale koukejte. A najednou už zde máme počítadlo. Ano, když se koukneme, je zde najednou počítadlo z tohohle textu. Tady ten text se dá samozřejmě smazat a znovu dáme
tady tu stránku. Máme smazaný text a máme zde, znovu si to tam dáme jako i publikovat. Koukneme se k nám, zadáme do těch pistolí, kam jsme to dali. Tady máme článek, klikneme na něj a koukejte, a máme tady počítadlo. A nejdou fíha a máme zde počítadlo. Absolutně vložený, úplně stupidně, ale počítadlo zde je, takže absolutně nemám nic k tomu, co říci, že počítadlo budeme vkládat takhle. Jak jsem říkal, stačí tam vložit text, dát publikovat, víš, tak se na to vrátit, jestli kouknout se, jestli se nám to líbí, může se odentrovat, dáme publikovat a máme ho tam. Není nic lehčího, než to takhle řešit, protože jinak by se to dělalo tady přes zdrojový kód a vůbec bych se s tím nijak nezaobýval. Vykašlat se na to, takhle to tam prdnout, jak se říká s prominutím nahulováta, a máme to tam, přesně to, jak se nám to líbí, neřešit, takhle to tam dát, je to tam. My nejsme nějaký profesionálové, chceme počítadlo, počítadlo tam máme. Tak, jdeme dál. Dáme se na písničky, jak jste si všimli, u některých článků já mám písničky. Když dám About Me, objeví se nám tady znělky. Mám zde ze Sherlocka Holmesa od Hanse Zimmera. Moji absolutně srdeční záležitost. A potom tady mám ještě nějakou znělku, prostě taky výbornou, nádhernou. No zkrátka, když chcete, tak můžete zpříjemnit někomu vlastně návštěvu vašeho bloku. A to tak, že opět vám to dám do odkazu. Zase, těch stránek je milion. Kdo zná lepší, určitě tam dejte lepší. Já vám ukážu tady tu, protože přece jenom nebudeme se s tím zaobývat dál, že odprdne tam nějakou písničku a jdeme psát naše články a vydělávat peníze. Takže, tady tu stránku. Jednoduchý jak facka, opět vám to ukážu. Dostanete se na tuhle stránku a zde máte opět několik stylů těch hudebních přehrávačů, který budete chtít. My tentokrát použijeme tenhle, takže líbí se nám tady ten, zaškrtneme tohle a dáme další. Tak, tady nám to píše edit playlist, takže jakoby máme upravit ten náš playlist, co tam budou hrát. Já zde už to nebudu upravovat, protože bych si zničil svůj playlist, který jsem měl. Takže počkat, já to udělám tak, jako jsem to měl i tady. Tady je tady ten motiv. Tak, máme tady dát název skladby a adresu skladby. Není nic lepšího, než někde hledat prostě zase na internetu ty skladby, písničky, MP3, kde to bude, jak to bude, než zajít na youtube.com, zadáme youtube.com, zadáme si tam jméno písničky, takže uděláme reklamu panu Klusovi. Takže dáme třeba Klus cesta, já vím, že to je od Krajča, nebude se nic řešit, OK. Pustíme to sem, rychle to vypreme, ať nedostaneme nějaký bany za práva. Máme to skopírovaný, klikneme na to, vložíme tam Kluse, napíšeme Krištof a Klus, bla, bla, bla. A já vím, že tam má být Krištof F, ale to nevadí. Napíšeme Krištof a hotovo. Další, co uděláme, jakmile si vložíme, může těch sklade přidávat miliony, kolik chceme, můžeme si tam udělat playlist, jaký chceme, dáme další. Tak, konfigurace nastavení. Takže jestli to chceme, aby se to automaticky přehrávalo, což ano, přece nebude si každý pouštět u nás na bloku, aby si to musel pustit sám. Tak, náhodný přehrávání mezi písničkama, ano, ať to nejde furt postupně, protože jinak by se na tu 20. písničku nikdy nedostali. Výchozí volume. Výchozí hlasitost toho, jak to bude hrát. Takže určitě, když někomu to nastavíte na plný pecky a on tam přijde a bude to vypadat asi nějako takhle, že prostě tam přijde a udělá to tady to. A říká, ježišmarja, co to nejřve, tak nic jiného než na vašem blogu nebude hledat, než když se ta hudba vypíná. Takže určitě doporučuji nastavit i menší než 25%, i 8% prostě udělá příjemnou atmosféru tomu, neřve to, je to pěkný. Tak, režim opakování, jo, to si nebudeme všímat. Umístění baru, kam to chceme, jestli to chceme, nahoru anebo dolů. Já lepší to asi nahoru, protože komu se to nelíbí, tak prostě to tady vypne, než někdo si říká, tak kde se to vypíná dole. Takže určitě bych nechal nahoře, takže top. A zobrazit seznam skladeb, to nemusíme řešit, protože to máme jakoby tady ten seznam skladeb takhle. Ještě bychom si zkrátili náš blog, takže to určitě nebudeme chtít. A dáme hotový. Jakmile dáte hotový, já na to klikat nebudu, protože bych se rozladil už svoje. Jakmile dáte hotový, tak vám vyběhne, pardon, ukážeme to takhle, tak vám vyběhne tohle. Zase tam skopírujete tenhle kód a máte to, ano. Přesně jak jste tím počítadlem, tak máte akorát tady ten kód. Dáte Ctrl C a půjdeme editovat.
Bohužel, jak jsem říkal, že zóna nemá automaticky všechno, takže my budeme na všechny články, které napíšeme a budeme chtít dát hudbu, tak vlastně hudba potom bude pokračovat. Nebude se zapínat na každém článku zvlášť. Ale hudba, aby pokračovala, tak musí někde nastartovat. Takže my musíme dát nastartovat tu hudbu od někaď. Můžeme ji dát do každého článku, protože nemáme jakoby hlavní stránku, která se nedá editovat, aby tady odsaď odstartovala. Tady dáme, že třeba někdo řekne, hele, tady to si mám přečíst první, tak na to kliknu, tady na info a tady tom info, aby odstartovala hudba, ano. A ta odstartuje tak, že jak říkám, napíšeme si článek, který bude třeba přečti si mě první, ano. Tak, a hudba se vloží tak, že samozřejmě tady bude ten nějaký ten text, bla, bla, bla. A hudba se vloží tak, že dáme tools, nástroje, source code. A zde to máme, tady jakoby název toho source kódu. My na to kašleme, dáme enter, udělá se nám tady zde jeden volný řádek, dáme Ctrl V a dáme OK. A teď, až to dáme publikovat, tak jakmile někdo klikne na tu stránku, tak se mu tam zapne hudba a bude tam hrát ten náš playlist. Ještě opakuju znovu, pro ty, kteří by to moc nechápají, nebo tak celkově. Když dáme zonunetwork.com, čistě naší, tak zde playlist nemám. Ano, prostě není zde článek, nebo není zde možnost, jak tu hudbu zapnout už odsud. A vypadá to tak, že když někdo klikne na o mě, tak zkrátka se dostane, tak a mě tam asi nemám, takže to mám mezi kontaktama. Jo, tak ještě jednou to ukážeme. Zonu network čistě chceme. Není to tady. Prostě nemáme, jak to zapnout. A když někdo klikne na kontakt, kam už jsme tu hudbu my vložili, tak automaticky se nám zde bude pouštět, jak vidíte. A když už někdo bude pokračovat na našem blogu, na různý články, dá o mě, nebo dá na tady ty naše články, tak už ta hudba bude hrát pořád. Ano, a tím získám... Ta hudba bude hrát už pořád a tím získáme, aby hrála furt neustále. Jak říkám, musíme to dát do některých článků, protože tady ten hlavní stránka se prostě nedá nějak tak editovat, aby jsme tam tu hudbu mohli dát. Doufám, že vám tady ten návod byl srozumitelný. Pokud by něco nebylo, klikněte na můj web, na můj blog, dejte si kontakt. Zde máte, jak jsme se učili, hypertexty, odkazy na mě, na Facebook. Přidáme, postupně sem přidám i Skype call, e-mail, cokoliv, co budete po mně potřebovat. Napište mi, já vám to dovysvětlím osobně, jakmile se něco změní, budu dělat znovu další blog, znovu to vylepšíme, budeme si to vysvětlat ještě jednou, ale myslím si, že nic nesrozumitelného v tomhle nebylo. Že opravdu stačí pouze třeba na tom YouTube na záznamu si to několikrát vrátit a pochopíte to. Co nepochopíte, stačí se ozvat, všechno vám vysvětlím, všechno vám už tak ukážu. Můžeme znovu udělat nějaký tady ty videa nebo i v živým přenosu s otázkama, s odpověďma, cokoliv budete potřebovat. Já jsem vám otevřený, opravdu vám chci poradit, jsem v tomhle s vámi na jedné lodi. Ostatně taky čekám, zda se nám zóna naběhne. Doufám, že nám to bude vidět, chci udělat prostě, aby jsme byli skvělá komunita, naši správci jsou výborní, všechno všichni víme. Tady, co se týče těch blogů, doufám, že jsem vám začátečníkům opravdu pomohl. Když budete chtít, kontaktujte mě a doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště. Takže se mějte, přeju pevný nervy, čekání, než se nám zóna rozjede a přeji vám krásný zbytek dne. Naschledanou.